Přesně před rokem ministerstvo zdravotnictví oznámilo, že se od října uzavřou střední školy v okresech s vyšším rizikem covidové nákazy. Do lavic se na chvíli vrátili na konci listopadu jen žáci závěrečných ročníků středních škol. Úplný návrat středoškoláků, maturitní zkoušky a rozdávání vysvědčení za distanční studium se konal 24. května. Zatím vše nasvědčuje tomu, že letos je situace jiná. Zatím dobrá. U nás zatím žádný covid nezasáhl, takže dodržím opatření, které máme dodržovat, ale jinak nás to nějak neovlivňuje, takže fungujeme a je to strašně dobře. V novém školním roce jsou přitom opatření i díky proočkovanosti pedagogů, studentů a nepedagogických pracovníků tolerantnější. Ve společných prostorech mají žáci i zaměstnanci roušky, ve třídách ty roušky mít nemusí, takže výuka probíhá, dá se říct, normálně. Dál jsou hygienická nařízení pro provoz jídelny a kuchyně, a to znamená, že tam je minimální samoodběr jak tácku, příboru, tak i samotného jídla, dostávají to všechno, v podstatě jim to vydávají kuchařky. Konečně se také mohou konat i akce, které jsou solí studentského života a které na rozdíl od vědomostí získaných v učebnách z pamětí mizí mnohem pomaleji. Kromě vodáckého kurzu, který jsme zrušili, protože ten je opravdu, co se týká hygienických zvyklostí a v dnešní době v podstatě neuskutečnitelný, tak jsme dělali adaptační kurz pro první ročníky a primu. Teď budou čtvrťáci a oktáva půjdou do Prahy, takže ten výlet budeme absolvovat taky a i kulturní akce budeme pořádat a snažíme se opravdu v rámci tady těch nařízení se pohybovat. Na třídenní poznávací exkurzi v Praze čekají na maturanty a oktavány prohlídky muzeí, galerií a návštěvy divadel. Po dvou letech by to mohl být začátek návratu do normálního života.